Vzhledem k tomu, že se prostředek Coring 755-1 používá na leštění hliníku především v průmyslu, je toto video jen ilustrativní. Výrobek plní několik funkcí současně. Myje a odmašťuje, chemicky leští a na povrchu výrobku vytváří několika mikronovou vrstvu s vyšší mechanickou odolností. Pokud není k dispozici vhodné strojní zařízení, lze výrobek použít i na ruční nános. Nebo se v některých případech volí ponorový způsob. Zejména v případech konzervace muzejních sbírkových předmětů. Ale nejčastěji se prostředek používá v průmyslových pračkách nebo omílačkách, kde je oblíben pro svoji účinnost a dlouhou výdrž.